No čau. Čau čau. Ty jsi nějaký vysmátej, člověče? No jo, mám tady super novou aplikaci. A co to umí tohle? Co to umí? Hele, normálně poslouchá to kluky. Chceš to vidět, jo? Kluky, hele, takže tady dám usměv, cvak, ale tu. Tady. Vypnu, cvak. Čo, jak se to jmenuje tohle? Já to chci taky. Ale teď ideální partnerka. Super věc, hele, dojdeš s partnerkou k doktorovi, dají do hlavy implantát, a pak to poslouchá tady ty všechny funkcičky. Co to ještě to prostě umí? Hele, tak já ti dám třeba ti ukážu tady, hele, miluji tě, jo, koukej, cvak. Miluji tě. No, vypneme zase, no. Dobrý, je to taky. Počkej, a tady tohle sex? Ale nech to je jenom pro mě, ty, to si musíš sám, no. A co tam ještě máš, hele, praní, vaření, no. Uklízení, jo, to je nabídka, člověče. Co chceš, to si tam naprogramuješ a jedeš to podle tvých přání, hele. No tak tam ještě to mekání, no teda. A ještě ti to tam jednou kdám. Cvak. No, vidíš to. No a teď mám konečně ideální partnerku.